V minulém díle jste viděli. Ratchete, co se stalo s jeho hlasovým modulem? Náš statečný průzkumník byl zajat Deceptikony, kteří ho vyslýchali. Nechali jej na pospas osudu, ale Autoboti jej našli a odvezli ho do polní nemocnice, kde se o něj postarali. Upraj skry! Bumblebeeho T-Cog není poškozen. Vůbec tam není. A je ten T-Cog tak důležitý? Je to orgán na skenování vozidel a transformování. Tak proč si tady? Navrhnout vám spojenectví. T-Cog není technologie, ale biotechnologie. Stále máme ještě dvoje souřadnice, které nám Orion Pax rozluštil, než opustil naše řady. Uvidíme, se kterými dalšími ztracenými poklady se již velice brzy shledáme. Větší pitomost vás už nenapadla. Vzít Bumblebeeho na průzkum, kde hrozila honička, i přesto, že už nemá možnost přeplout se do automódu. Trochu improvizoval. Hele, Bee se probouzí. Už si přišel o hlasový modul i o T-Cog. Chceš na ten seznam nakonec přidat i Jiskru? To neříkej, Bumblebee, přeci nejsi k ničemu. Pánové, nechci vám kazit vaše rozjímání, ale koni právě získali nějakou tajnou zbraň z Iaconu. Obviňování a ukazování prstem na věci nic nezmění. Už si však nesmíme dovolit neuváženě riskovat. Bumblebee, zakazuji ti opustit tuto základnu, dokud se nám nepodaří získat tvůj chybějící biomechanismus. Nedivím se, že Bumblebee již ztrácí naději, ale oba víme, že existuje i jiný způsob, jak ho opět spravit. Transplantace. Ale k tomu je zapotřebí dárce. A jeden takový dárce stojí přímo před tebou, Optime. Televize Barrandov uvádí... To je štědrá nabídka, příteli, ale takové řešení by jen přeneslo handicap z jednoho Autobota na druhého. Ale já na svém T-Cogu nejsem závislý, rozhodně ne jako Bumblebee. Vždyť transformování prakticky nevyužívám. Většinou celé dny trávím zde, kde využívám svou hlavu a ruce, nikoli v své zbraně a kola. Náš tým si nemůže dovolit postrádat dalšího válečníka. Uvádíš rozumné důvody. Ale nezapomínej, že Bumblebeeho T-Cog najdeme. Optime, Mac jsou barbaři. Kdo ví, jaké škody na něm již stihli napáchat? Nebo zda jej ještě dokážu opravit? Ratchete, udělal si pro něj maximum. Ale prosím tě, myslíš, že tohle všechno dělám, protože jsem Bumblebee mu nespravil hlasový modul? Chtěl jsem jen udělat správnou věc. Pro průzkumníka. Pro náš tým. Výborná práce, Knockoute. Vždy k vašim službám, Lorde Megatrone, ale zajímalo by mě, co to vlastně je. Teď už to víš. Asi mi vyteklo trochu oleje z převodovky. Zdroj nalezen. Ano, doufám, že z toho máte radost, Silesi. Často jsem Megatronovi navrhoval, abychom se spolčili s lidmi. Konec konců i Autobotům čas od času lidé trochu pomáhají. Ale přesto, že je znám jako výtečný strateg a Decepticon, který se nebojí změn, Lord Megatron pošetile odmítá spolupracovat s mozky, které jsou o tolik menší než ty naše. Tím samozřejmě pouze narážím na velikost vaší hlavy. Mohl bys konečně sklapnout.
Už jsem se zmínil, že jsem osobně zlikvidoval Autobota. Energon ve své nejryzejší formě. Připraven na těžbu. A také na zpracování. Můj masem pokrytý lidský společníku. S Energonem budeme mít navrch. Jelikož budu součástí této operace, pochopitelně ji nebudu moci provést. A proto mě jeden z vás bude muset zastoupit. To věde spíš o ničení. Arsi? Optimus má pevnější ruku. Sice pevnou, ale příliš velkou, aby se mi s ní hrabal pod kapotou. Arsi, ty to zvládneš. Tebe nic nerozhází. Ale na bojišti. Ne na operačním sále. Hlavně, že skalpel držíš ty a nejsi pod ním. Znamená to, že Bumblebee se teď bude transformovat na sanitku a bude bručoun? To by bylo divný. Zahajuji stázi. No jo, jo, no, poděkovat mi můžeš, až bude po všem. Dobrá, Bumblebee. A teď ty. Co se to děje? Ztrácíme Ratcheta! Nestrácíme. To je iakonský naváděcí systém. Jestli je to ten samý signál, tak koni odkryli další relikvii. Autoboti, připravte se na výjezd. Ano. Kromě našich pacientů. Bude nejlepší, když stázi přerušíme. Prime, důležitá zpráva. Co? Kde je Prime? Hele, dej mu vědět, že jsem právě získal přístup k satelitním snímkům, na kterých se podle všeho zřejmě nachází hlavní základna Megu. Kristovy rány, je tam někdo, kdo umí víc než jenom pípat? Já vám pomůžu. Cože? Potřebuje tu nějaký fúzor opravit hlasový modul? Co je za fúzor? Co se to tam děje? Já to zvládnu. Zeptejte se Bentora. Skřehotal jako opice, než jsem mu šoupnul do motoru tygra. Bumblebee, Optimus ti zakázal opouštět základnu. Pošlete nám ty souřadnice. Předáme je Optimovi. Nechápu to. Máchám tu kladivem jak divý a uvnitř je jen další kladivo. Tohle kladivo je posvátnou relikvií 13 původních Primů. Vážně? Nepřipadá mi jako Deceptikoní zkázonosná zbraň. K tomu je prosté vysvětlení. Kromě zabaveného Deceptikoního arzenálu byly zřejmě do vesmíru vyslány i cenné artefakty z iakonských trezorů, aby nepadly do nepovolaných rukou. A tohle je nejcennější z nich. Je to kladivo Soluse Prima. Skrývá se v něm mystická moc, která mění surový materiál na fungující mechanismy. Chceš říct, že s tímhle bychom si ukovali jakoukoliv zbraň na světě? Nebo bychom s ním klidně mohli vyrobit Bumblebeemu nový T-kok. Zahajte transfúzi. Hmm.
funguje to. Energon s naší budoucí velkou armádou dokáže divy. Vaší budoucí armádou. Popravdě, již za chvíli se staneme svědky velkého zázraku transformace. Bez té kogu nemá čím střílet. Tak už ho popadni. Sledujte, tak tomuhle já říkám ochranný lak. Přesto... Naše poloha a prototyp byly odhaleny. Zlikviduj ho a sejdeme se na místě určení. A přines mi můj tékok. Já rozhodně nejsem žádný váš poskok. Jsem přeci poradce. Ani hnout, nebo z tvé milované součástky nadělám šrot. Ratchete, jak se cítíš? Fajn. Vlastně se cítím úplně stejně. Prime! Co je, agente Fowlere? Už Prime odjel na místo. Na jaké místo? Na možnou základnu Meku. Poslal jsem vám mapu. Bez obav, agente Fowlere, už se na tom pracuje. Optimus musel jet upravit fasádu Parkonum. Takže tam šel Bumblebee. Cože? Bumblebee tohle nezvládne, vždyť se zotavuje z operace! No, víš. Nebo co uděláš, vystřelíš? Musí být zničující, když se Autobot nemůže transformovat. No jo, už nikdy nebudeš uhánět s větrem o závod. Jsi jen ubohá děcka. Největší ostuda všech Autobotů. Tak já letím, protože můžu. Kde mám tékok? Ano. Ten byl tak nějak bohužel zničen v zápalu našeho boje. Ale to je jen dočasné zdržení. I ostatní Autoboti mají tékok. Určitě již brzy seženeme náhradu. Ano, velmi brzy.
Hned! A vítězem v kategorii nejlepší využití štítového generátoru se stává Knockout! Větší. Relikvie Primů tady na zemi. Za všechny Deceptikony bych opět rád poděkoval Orionu Paxovi za jeho velký přínos. Nic mi není. Optime, s největší pravděpodobností jsme našli velitelství Meku. Bumblebee už se tam vydal. Co? Autoboti! Co? Můj Tékok! Ratchete, pošli pro nás most a připrav se na operaci. A díky mně má to kladivo Megatron. I když bychom kladivo Soluse Prima určitě využili, nemyslím si, že by Solusovo kladivo vůbec k něčemu Megatronovi bylo. To tedy rozhodně nevypadá jako nukleonový kanón Fortressa Maxima. Přesně toho jsem se obával. Bez síly Prima, která dokáže aktivovat sílu kladiva, ho můžeme takhle dát mezi nářadí. Přesto se však musíme postarat, aby Primovi nikdy nepadlo do rukou. Více už dělat nešlo. Náš průzkumník nemohl skončit v lepších rukou, příteli. Proč jsme se nedrželi původního plánu, že mu Ratchet dá svůj Tékok? Bumblebee by to nedovolil. Bumblebee, opatrně. Prosím, musíš se nejprve zotavit. Poškození bylo vážné. Yeah!
A hlavně nezapomeň přes zatáčkou pořádně brzdit! A to by ho Tékok vypadal jako hromádka šrotu. Ale náš doktor ho dokázal spravit. A to není všechno, co Ratchet dnes dokázal spravit. Českém znění. Libor Hruška, Robin Pařík, Martin Sucharda, Ivana Korolová, Zdeněk Mariška, Marek Libert, René Slováčková, Antonín Navrátil, Zdeněk Mahdal a další. Překlad Martin Petřík, dialogy Ivan Kotmel, zvuk Dušan Matuška, produkce Petr Skarke, režie Jiří Balcárek. Vyrobila společnost SDI Media v roce 2013.